Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN123 navazuje na digitální učební materiál DN122. Rovněž se věnuje vysvětlení pojmu relativní četnost, aritmetický průměr, modus, medián a ukazuje možnosti grafického znázornění rozdělení četností. Příklad první. Graf znázorňuje rozdělení četnosti studentů střední školy podle jejich věku. Kolik studentů studuje na této škole? Z grafu vyčteme, že je na této škole 68 15-letých studentů, 90 16-letých, 75 17-letých, 18-letých je 62 studentů, 30 studentů má 19 let a 20 let mají 2 studenti. To znamená, celkem jich je na této škole 68 plus 90 plus 75 plus 62 plus 30 plus 2, což je 327 studentů. Kolik procent studentů je na této škole plnoletých? Plnoletý student má 18 let a více. To znamená, v dané střední škole je 62 plus 30 plus 2 plnoletých studentů, což je 94 z celkového počtu 327 a to je přibližně 28,7%. Kolik studentů překročilo průměrný věk? Pro určení průměrného věku využijeme uvedený vzorec. 15-letých studentů je 68, 16-letých 90, 17-letých 75, 18-letých 62, 19-letých 30 a 20-letí jsou 2 studenti. Lomeno rozsahem souboru, což je 327 studentů. Dostaneme tedy 68 x 15 je 1020, 90 x 16 je 1440, 75 x 17 je 1275, 62 x 18 je 1116, 30 x 19 je 570 a 2 x 20 je 40. 1020 plus 1440 plus 1275 plus 1116 plus 570 plus 40 je 5461. Aritmetický průměr je tedy 16,7. My jsme měli určit, kolik studentů průměrný věk překročilo. Věk 16,7 překročili 17, 18, 19 a 20 letí studenti, to znamená 75 plus 62 plus 30 plus 2, což je 169. Průměrný věk tedy překročilo 169 studentů. Určete modus a medián. Modus je nejčastěji se vyskytující hodnota daného souboru. Na střední škole je nejvíce 16-letých studentů, proto je modus daného znaku roven 16. Medián znaku je prostřední hodnota uspořádané posloupnosti hodnot znaku. V našem případě už máme studenty podle věku seřazené a protože je celkový počet studentů 327, je prostřední hodnotou 164. žák. Z grafu určíme, kolik mu je let. 68 plus 90 je 158 a do 164 chybí 6 žáků. Z grafu je zřejmé, že 164. žákem je 17-letý žák, medián je proto roven 17. Příklad druhý. Tabulka zahrnuje čistý měsíční příjem všech zaměstnanců stavební firmy.
určete průměrný čistý měsíční příjem. Znak čistý měsíční příjem má mnoho hodnot, proto jsou v dané tabulce združeny do intervalů a my budeme počítat z jejich středy. To znamená, střed intervalu 8 až 14 tisíc je 11 tisíc korun, středem intervalu 14 až 20 tisíc je 17 tisíc korun, dalšími středy intervalu jsou 23 tisíc, 29 tisíc, 35 tisíc, 41 tisíc a 47 tisíc korun. Dosazením do uvedeného vzorce určíme aritmetický průměr, přičemž N1, N2 až NK jsou četnosti zaměstnanců, kteří mají daný čistý měsíční příjem. Aritmetický průměr se tedy rovná 2x11 plus 7x17 plus 4x23 plus 2x29 plus 1x35 plus 1x41 plus 1x47 lomeno rozsahem souboru, což je 18 zaměstnanců. 2x11 je 22, 7x17 je 119, 4x23 je 92, 2x29 je 58, 1x35 je 35, 1x41 je 41, 1x47 je 47, lomeno 18. Sečtením hodnot v čitateli dostaneme 414. Aritmetickým průměrem je tedy číslo 414/18, což je 23. Průměrný měsíční příjem zaměstnanců je tedy 23 000 korun. Určete modus a medián čistého měsíčního příjmu. Modus je nejčastěji se vyskytující hodnota daného souboru. V dané firmě je to čistý příjem 17 000 korun. Medián je prostřední hodnota uspořádané posloupnosti hodnot znaku. V tabulce jsou příjmy již uspořádány od nejmenšího po největší. Firma má 18 zaměstnanců a proto je prostřední hodnotou aritmetický průměr příjmu 9. a 10. zaměstnance. 9. zaměstnanec má 17 000 korun a 10. zaměstnanec 23 000 korun. To znamená, medián je roven aritmetickému průměru čísel 17 000 a 23 000, což je 17 000 plus 23 000 je 40 000, lomeno 2 je 20 000 korun. Medián čistého měsíčního příjmu je tedy 20 000 korun. Znázorněte kruhovým diagramem. Jednotlivým hodnotám čistého příjmu přiřadíme kruhové výseče, jejichž obsahy jsou úměrné relativním četnostem. Rozsah souboru je 18, proto rozdělíme kružnici na 18 dílů. Příjem 11 000 korun mají dva zaměstnanci z 18, to znamená vyznačíme dva díly. Příjem 17 000 korun má 7 zaměstnanců, vyznačíme 7 dílů. Příjem 23 000 korun mají 4 zaměstnanci, vyznačíme 4 díly a dále budeme pokračovat stejným způsobem.